Krásný podvečer, mé milé ženy, vlastně mé milé královny, tady už jsou sami královny ve skupině. Já tady moc vítám u povídání dnešního Lucku Radošínskou. Ahoj, Luci. Ahoj, Andrejko, jsou moc ráda za pozvání. Já jsem moc ráda, že jsi moje pozvání přijala, protože já tě prostě miluju. Lucka totiž má báječnou skupinu, ošéfuj svůj online business a Lucka dělá tak úžasné příspěvky. Tam se určitě běžte podívat k ní do skupiny, protože to je teda něco. Já jsem přemýšlela, jak vlastně mám Lucku představit a když jsme se teď o tom bavili, že se špatně vejdeme do nějakých škatulek, takže já bych to řekla tak za sebe, jak to vnímám, že Lucka je úžasná nakopávačka v tom nejlepším slova smyslu, protože vás vlastně vezme z toho vašeho smrádku a teploučka, kopne vás s prominutím do zadku, zatře se s váma, aby se ve vás probudil, já teďko jsem ještě v tom lvu, takže aby se ve vás probudil ten vnitřní lev, ta vaše vnitřní síla a aby ten lev zařval. Takhle já to vnímám, Luci, co ty? No, vzala jsi to velmi hezky a pojmenovala jsi to pěkně, protože ta škatulka, ta je fakt jako v prdeli. Že mentor, ano, ty věci jsou takový jako mentoringový, že to člověk jako navádíš, poradíš a tak, ale není to úplně asi takový ten klasický, no, to asi nejsou, ale do té škatulky mentoru samozřejmě jako spadám. A trošku mi to rozčiluje, že nejsou ty škatulky takový víc jako, víc prostě flexibilní, ano, flexibilní, jo, že tomu člověk musí dát název a mimochodem mě tady ten název teda vůbec i skupiny i všeho trval asi 3 měsíce, jo. Já jsem to furt tak jako přemýšlela a říkám, ježišmarja, ale to prostě nejde, to není ono. Ale nakonec to zapadlo do té škatulky, no, bohužel. No, prostě seš rádce pro podnikatele, aby si trošku jako nakopla a rozproudila ten jejich biznis. Je to tak? Dá se to i takhle říct? A vlastně pomáháš jim s těma technikáliema, který všechny se k tomu pojí atd. Já teda miluji tvoji skupinu a tvoje příspěvky, protože to je, dámy, jako to je něco, jo, to jestli jste tam ještě neviděli, tak já už jsem se tě jednou ptala, kam chodíš na ty nápady, ptám se tě znova, kam chodíš na ty báječní nápady, protože já se vždycky těším, už s čím zase jako přijdeš, protože mě to taky vyburcovává, donutí mě to, abych pořád nedávala někde furt to samý dokola a abych přemýšlela nad tím, co píšu a jak se prezentuju, takže kam na to chodíš, na ty báječní nápady. Tak děkuju za pochvalu, Andri. Já vlastně nechodím jako nikam, jo. Většinou mě to napadne i ve spánku třeba. Já se zbudím. Možná proto jsem noc tam nevyspaná, jo, protože stávám 5 ráno a půl noci nespím, protože mě tam jako něco jede. A teď jako, je a to je dobrý nápad. A teď já vstanu, jdu si to jako zapsat, že jo. Pak jdu jako na záchod nebo se napít. Aha, to již to mě napadlo. To by bylo taky dobrý. Jedu autem, vidím nějakou značku, třeba jako dopravní, myslím, kterou jsem ještě neviděla, nebo cedulu do hospody, jo, že projíždím kolem. Spoustu věcí mám ve svých starožitných seriálech. Můj syn říká, že jsou jako z doby kamenné skoro, jo, protože já sleduju jako starý seriály rok 95, 2005 a on vždycky jako, to je strašná kvalita, to je strašný. A teď jako díváš se na nějaký ten děj a ten, on nemá nakonec nic společného s tím, co jako já napíšu, ale mě u toho cvakne něco. Takže já na to chodím tak fakt úplně všude okolo sebe. Já už jsem ti to i někde psala pod nějaký příspěvek, že tohle je tvůj úžasný dar. Takový to jako jít opravdu až na dřeň, ničeho se nebát, vykopnout to a vy si s tím teďko poraďte, jo? Což je právě báječný na to vyburcování z toho smrádku a teploučka, kde většina z nás jako je a říká si, no tak ono to nějak bude, jo? Proto říkám, že seš fakt jako, když už teda řekneme na mentorku, ten nejbáječnější typ, protože ty sršíš energií a je to prostě znát i v té skupině
A už jsem se jako setkala s několika ženama, který jsme dělali třeba rozhovor nebo nějak komunikujeme zase u mě ve skupině a říkali, hele, Lucka, tam běžte, tam fakt je to prostě báječný. Ty její příspěvky jsou prostě boží. A já to říkám. Takže já bych se tě chtěla zeptat, jestli vnímáš, co je tvůj dar? Co je tvůj ten největší dar a talent? Já jsem si nic načíst nenechala, teda jako mimochodem. Jo, ani tak, protože úplně si jako pořád trošku říkám, že jsou víc jako přízemní a víc teda v té hmotě. A taková jako uzemněná, usedlá a že moc nejdu do těch jako výšin. Takže jsem si nic takového nemyslela, neřekla, neudělala. Ale pokud bych měla říct, jako co já si myslím, jo, tak já si myslím, že můj největší dar je jako síla teda. Možná to tak není. Ale jako přiklánila bych se k tomu, že síla. Nevím, jak se ty dary jmenujou teda, jo? Takže druhé bych řekla, že energie. Já nevím, jestli se to tak jmenuje, protože říkám, nikdy jsem se tím nezabývala úplně do nějakých těch jako záznamů, to, jak je to pojmenovaný, takže nevím, ale říkám, že síla a energie asi, no. Já myslím, že úplně jedno, jak je to pojmenovaný. Tam je důležitý to, jakože, jak to vnímáš ty, a že vlastně ten dar hlavně za sebe necháváš vycházet, jo? To je právě to, co já říkám, že dovedeš to, co právě takhle pochytáš někde, ty náměty, tak to dáš do tak nádherného obalu, a který má ale jako vtipný a moudrý obsah. Jo, to je za mě ten tvůj dar, jak já to vnímám, protože je to vtipný, je to úderný, pak to jde až na dřeň, a má to v sobě tu moudrost. Jo, to je právě to báječný spojení v tom, jo. I když ty říkáš, jako, že seš při zemi, to neznamená, že když seš ve hmotě, pracuješ s hmotou, tak to neznamená, že nemáš žádný hvězdný dar, jo. To tak není. To jenom si na ní ještě nepřišlo. Tak já si myslím, že ho máme všichni. Jako já říkám, že mě to nikdo jako nenačetl, nebo tak, jak se to dneska dělá. Ale moudrost bych nečekala teda, no, jako vtipnost, jo, ano, no, vtipnost až jako do řití, že jo, až jako na hulváta neomalenýho, ale mě nejvíc baví na tomhle ty vaše reakce. Mně se strašně totiž líbí, já ani tam nechci dávat ty svoje příspěvky, jako myslím ty svoje propagační nebo tak, tak je dávám jako víceméně málo kdy a moc se mě nechce. Ale mně se strašně líbí to, jak jako vy to pojmete. A já mám chuť si to přečíst, jako co jste vymysleli. Co prostě vás napadlo. Protože jako mě to napadne hned všechno, jo. Ale tady úplně vidím, že si s tím dáte nějakou tu práci, protože to asi jako vám nestrší úplně jako, že o, teď tohle téma a ťukám, jo. Asi to tak není, že jo. Protože je to vždycky takový propracovaný, takový hezký. A pak si říkám, jo. Tak tohle je dobrý. Z toho třeba tři věty jdou vypíchnout i do jakékoliv jiné propagace, že nejsou vyloženě třeba k tomu tématu, že jsou super na prodejku, nebo na web, nebo někam. A to je to, co mě vždycky nabíjí tím, že vymyslím zase něco dalšího. Jo, to je ono. Další dar je ta kreativita, jo? Protože tobě to okamžitě jede. Jo, ty se nad tím nemusí zamýšlet, třeba jako na my ostatní, ale ty už víš, že bys to tam prostě takhle jako do toho sypala, jo? Ještě jsem chtěla říct jeden postřeh, že vlastně tady ta moje skupina je, jakoby, když to můžeme nějak zase dát do nějaký škatulky, seberozvojová, tvoje je zase jako biznisová. Ale pozor, to, co ty, k čemu jakoby ponoukáš ženy, tak ponoukáš je právě k tomu seberozvoji, aby začaly přemýšlet. Jo, aby si určili ten svůj směr. Takže ty vlastně děláš úplně to samé, co já, akorát jiným způsobem a ještě je to na tom... A ještě vůbec neví, že se jako něco učí a že nějaký seberozvoj dělají. a že je to vlastně takovou jako lehkou a radostnou formou. Jo? To je na tom to báječný. Jo? To se mi na tom líbí, co ty děláš. No, jak říkám, je to taková drsná láska. No. To je úplně báječný. Abys to udělala. Jo. Protože jestli je někdo autentický, tak rozhodně ty, jo, pro mě.
A to je na tom to krásný, jo. Já prostě miluju i tvoje živý vysílání, když o něčem mluvíš, o čemkoliv. Protože vím, že to je, jako kdybych si sedla s kámoškou jako na víno a dali jsme si k tomu cigáro a teď teda proberem, co je jako novýho, jo. A přitom se dozvím spoustu věcí, které zase pro mě jsou hrozně jako složitý a těžký, jo, to, co ty vlastně děláš. Takže já jsem moc vděčná za to, co děláš, za tvoji skupinu, protože je to prostě, je to radost. No já mám radost, že máš radost. Tak a teď se tě zeptám, Luci, ty, co je tvoje původní povolání? Jseš technického zaměření nebo? No já vlastně nejsem žádného zaměření. Já mám původně gimpl. A pak jsem chtěla žít, takže jsem nešla na vysokou. Já jsem pak chtěla žít, jako užívat si, pít, lítat. Prostě žít, jo. A no nějakou dobu jsem žila. A pak jsem se vdala, docela asi relativně brzo. A teďka mě bude za 14 dní 37 a mám 14-letý dítě. Uh-huh. 14 a půl. Takže toho užívání nebylo za stolik teda, což jsem plánovala trošku delší. Takže technicky zaměření ne. Fakt úplně všeobecný a spíš žádný, bych tak řekla, že gimbal je takový jako... Já to řeknu zase na rovinu, doufám, že můžu i ve tvé skupině. Určitě, určitě. Tak podle mě maturitní vysvědčení je papír, který jako, kterým si vytřu prdel a ten, kdo ho nemá, no tak si vytře prdel rukou, jako, jo, že je to úplně jedno. To nedává žádnou dobrou práci, to nedává jako nic, žádnej, jako nic. Takže mám gimpl, pak jsem teda byla na mateřské a pak jsem dělala vždycky nějaký jako takový jednorázový věci. Já jsem jako byla trošku flákač. Furt jsem chtěla být hlavně doma. Jakože nechtěla jsem chodit do práce jako do práce. Tím pádem mě to furt ponoukalo jako k vymýšlení něčeho, co jako na čem vydělám, aspoň něco málo a nemusím chodit do té práce. Jo, abych někoho poslouchala, protože já prostě nemůžu nikoho poslouchat. No a pak... Pak teda, když už to tak jsem začala s vařením, no vařila jsem celou dobu, ale začala jsem to jako překopávat do biznisu. To znamená, že jsem dělala pro kavárny různé sirupy, marmelády, přílohy, polívky jsem dělala tady na rozvoz pro kavárny a tak. A pak mě přišla nabídka od mé kamarádky, která byla vedoucí jako v nějaké kavárně, markeťačka, ta, jak se to říká, provozačka. A doporučila mě do nově otvíraného jako bistra. Jo, takového toho fine dining, jakože jo. A teď já jsem jako nikdy v tomhle nepracovala, to byla jenom moje vášeň. A oni si mě teda jako vyzkoušeli a vzali mě. Tak tam jsem byla, dokud se to nezavřelo, což bylo teda jako velmi rychle. Asi nevím, 3/4 roku, protože no, protože marketing a peníze vychytat neuměli a nedali si říct, jo. Jako šéfik byl strašně fajn chlap, do dneška se s ním stýkám, ovšem jeho parťačka, nevím, jako business parťačka, tak to tak nebylo a ta to ve finále jako trošku položila, no. A tím, když to skončilo, tak jsem říkala, tak co? A tak jsem šla napsat kuchařku. Furt jsem si jela v tom svým. A ta se prodávala tak strašně skvěle, že si to koupili všichni moji rodinní příslušníci a dal tak jako 0-0 nic. A že jsem říkala nic, tak opráším všechno to, co jsem už kdysi dělala pro všechnu spoustu lidí. Jo, a to prostě weby, tady to poradenství různý a tak dále. A říkám si nic, tak já prostě musím jít touhle cestou. A tak jsem tak šla. Takže vůbec vlastně jako technický obor nebyl můj. Takže vlastně to máš podobný jako já, že jsi to vždycky dělala akorát, že zadarmo. Pro široké. Jo. Jo, to je přesně ono, ano, Andri. Já zase totiž teďko nedávno jako sepsala konečně nějaký jako příběh, protože furt mi to nějak jako nešlo. A pak mi to najednou přišlo přesně tohle věta. Vždycky jsem to dělala, akorát jsem nevěděla, že to dělám. A ještě jako pro široké úkolí vrba, ale zadarmo, no. Jo. To jsou české no, příběhy. Je to stejný. No. A takže si vlastně vzala to, co tě baví, to, co jsi vždycky dělala a z toho jsi si teďka udělala biznis. Řekni mi ještě,
co tě jako baví úplně nejvíc? Jako, co je opravdu to, jako když si řekneš, tak když tohle dělám, tak se úplně rozplývám? Tak úplně nejvíc jsou to ty měsíční nebo tříměsíční mentoringové balíčky. To je úplně nejvíc, protože tam vlastně nejde úplně o mentoring jako takovej. Jo, že ty jednorázové konzultace, to je něco jiného. To je takový jako jenom šup-šup. Jo, a jako nic. Ale ty balíčky, ty jsou prostě nejlepší, protože já žiju vlastně biznis toho člověka. A teď úplně mám přesně to, zase se v noci jdu napít, jo, a teď bychom měli, a beru to jako, že jak bych to měla udělat já. Jo, a teď já to pak ráno jako ťukám do toho, a teď tohle nápad, co s tím uděláme, tak to mě baví asi úplně nejvíc, no. Že úplně jedu ten způsob, a rozvíjím ten biznis, který vlastně mě vůbec jako není můj, že jo. A dost často je to i téma, který není moje vlastně. Jo, mám právě tady ty různý klienty, co jsou právě tady ty konzultační, terapeuti, což vůbec není moje téma. A mě strašně baví u toho přicházet na ty věci, jak to prostě rozkopnout. No. Tak to je asi úplně to nejvíc. Aha. To jste předběhla, vám na další otázka. Jako, to je tvoj, víš, takový nějaká tvoje srdeční zakázka, jo? Něco třeba, co nebylo vůbec tvoje právě a co tě překvapilo? Nebo co tě úplně dostalo, jestli můžeš teda samozřejmě něco takového prozradit, jo? Ne. Tak asi to není úplně, co by mě dostalo, jo? Ale spíš mě úplně nejvíc dostali, to byly 3 první klientky, které si vlastně původně objednali ode mě web, vůbec o mě nic nevěděli. Já jsem dala někde nabídku a prostě jako šup. A byly to 3 kočky, které si objednali postupně web a rozvinula se z toho právě nějaká dlouhodobější spolupráce. Rozjel se z toho nakonec i ten mentoring, i členství různý a prostě jako jede to na nějaké dlouhodobější bázi. A to jsou 3 moje srdcovky teda, no. A pokračuje to pořád, jako ta spolupráce? Pokračuje to pořád a já jsem vděčná, že vlastně jako, že šli do toho, i když vlastně věděli o mě úplně prtvíš. No tak to jo, nacítili. Já jsem asi seděla a řekli si, já do toho jdu. Jo, tak jako ta tvoje energie je taková, že prostě člověk jde za tebou, to je jasný, to je prostě jak sršíš energii. Že taky někdo psal nedávno tam nějaký post, že i když je květinkovej, tak ta tvoje energie nakopávací je i pro něj jako přijatelná, jo? Což není vždycky, jo? Není to tak, že jo? Protože... To není pro každýho. Ale i tak, jako si myslím, že máš docela široký jako okruh, víš, těch různorodých jako žen kolem sebe, že prostě, i když to není, samozřejmě nikdo nejsme pro každýho, ale je to... I když ty říkáš, že to je jako hluvá, ale je to laskavý, to je zároveň je to jako laskavý. Zároveň člověk jako cítí, že to není, že si může říct, tak ona používá vulgární slova a to, ale já v tom cítím tu něhu a tu laskavost, jo, že to není prostě prvoplánový, jo, jenom proto. Takhle, proto asi. Já nechci zlej hluvat. Proto asi máš, víš, takový široký spektrum toho, jako kdo se tam všechno kolem tebe prostě srocuje, no. A ta energie je fakt báječná. Zeptám se tě, co je tvoje největší přání? Teď. Moje největší přání není teď, ale je celkově pořád. Tak já mám úplně největší přání mít apartman u moře. Jako vlastnit ho, pronajímat prostě na dovolený, těm lidem vařit a pak si prostě sedět na té terase s tím drinkem a dělat tady ty další věci na počítači. To je krásné. Pečovat o ty svoje klientky prostě, ale z té dálky, prostě tam v teple, já nenávidím teď strašně zimu. Tak to je moje největší přání jako takhle, no. Krásný. Když pominu samozřejmě zdraví rodiny, to, aby mě dítě vystudovalo a podobně, jo, myslím tak jako přání, no. Který se týká jenom tebe. Protože včera jsme měli takovou energetickou záležitost, že lví bráno, tak teďko, proto se tě ptám, že teď právě vysíláš to přání do vesmíru, víš? Ten záměr, jako takže. Lucka, počkej, chce toto. To
Tak počkej, tak to tam musím ještě přidat, když to je do vesmíru. Ještě bych potřeba zhubnout asi tak 200 kilo, jo? Děkuju. Počkej, ale to už bys tu nebyla několikrát, to ne. Dej si pozor na to, co si přeješ. Dobře, tak 50, jo? Díky. Jo, tak jo, dobře. Řekni mi, kam chodíš jako na tu energii? Jako jsi prostě takovýhle nabitej člověk s ršící energií od jak živa? Máš to v sobě? Ještě říkáš, že skoro nespíš. Kde to bereš? Kde čerpáš tu energii? Nebo čím cítíš tu svoji duši? Asi ničím. Asi to tam prostě je. Já nechodím cvičit, já nechodím za zábavou, nechodím jako nic, někde se jako dobíjet, jak lidi chodí, že já nevím, potřebuji vypustit a někde do... Já nedělám nic z toho. Takže asi to tam je samo. Mám ten pocit. To je super, někdo to složitě hledá a asi i tím, že děláš to, co tě baví, tak jenom tak jako seš a seš spokojená tím, jaký to je, to je báječ. Teď se konečně to mám kde uplatnit, protože jinak jsem s tím otravovala všechny doma, víš, tou energii. Že jsi to někam nasměrovala. Můj muž tady přijde z práce, tak si chce sednout, jo, otevřít si pivo, dát si cigáru a mít klid, a ne, aby na něho mlela, víš? Jo. Takže tohle je tvoje taková praxe každodennosti. Já se tě na to ptám, protože vždycky se žen ptám při rozhovorech, jako jestli mají nějakou každodenní, víš, nějaký rituál svůj, kterým se nabíjejí, jo, tak proto se tě ptám taky, jestli máš něco takového svýho. Potřebuješ se vypovídat, tak tomu používáš klienty. Jo, no, ano, asi jedu. Asi potřebuji uplatňovat nějaké ty svoje nápady, co mě jedou. A jinak piju pivo a kouřím. No tak jako to je rituál, že jo? To je jasný. Jako někdo si udělá kafé, někdo si udělá čaj. Někdo si dá pivo, no. To je na každém. Já si tady cucám vínečko zase, víš, tak jako. No, vidíš, já mám pivo. Na zdraví. Na to, jestli si nekurvím. Tak zeptám se tě, Luci, co máš v plánu, co plánuješ? Máš nějaký nový projekty nebo nový spolupráce? Všimla jsem si, že nějakou spolupráci novou jste tam rozvíjeli s další báječnou ženou. Je to tak? Jo, my jsme teďka s Verčou, respektive spíš to tak jako zatím jako stylizujeme. Tak jsme s Verčou řekli, že spojit síly by bylo fajn, protože Verče je expert na Facebook reklamy, na e-shopy, mentoruje tady všechny tyhle směry taky. Teďka k tomu přidala teda i online podnikatele jako jednoosobový, ne e-shopový. Ano. A řekli jsme si, že tohle by bylo asi fajn to propojit, protože já zase mám mimo tady ty mentoringové věci, ty technikálie, takže by to mohlo pomoct lidem vlastně ke spuštění úplně, co se bojou, mám do toho jít, nemám do toho jít, mám si pro živnosták, nebo mám jako už navždy zůstat v práci, víš? Uh-huh. Tak jsme si říkali, že by to mohlo být takové, jako já jsem to nazvala kurz, ale on to není kurz, protože kurz většinou bývají videa, e-maily a tak, ale tohle bude spíš jakože naživo, teda online naživo. V podstatě jako mentoringový a tady to poradenský se všema tady těma věcima jakoby od začátku až do konce pro ten rozjezd, no. To je super. Tak ještě řekni, jaká Verča, prosím tě. Veronika Tomanová. Aby věděli. My to pak všechno napíšeme samozřejmě to tady k tomu videu, aby věděli, že někde tě mají najít. A zase moje další otázka byla, jako jestli vlastně v jakýkoliv fázi podnikání i nepodnikání tě můžou teda oslovit ženy, jo? Protože tady ve skupině jsou i zaměstnaný ženy, i podnikatelky, začínající, pokročilí, tak jsem se chtěla zeptat, jestli tě opravdu můžou oslovit všechny. Takže ty jsi mi teď vlastně odpověděla na to, i když se někdo bojí, ještě je zaměstnaný a teď jako neví, co má vlastně dělat, jako teď si řekne, já chci teda podnikat a co dál, tak takovej člověk tě může teda oslovit? Jasně. Určitě jo. Já jenom vidím, že zase jsem předběhla otázku, to už mě asi při pátým rozhovoru někdo říká, že jsem předběhla tu otázku, odpověděla jsem na ně vlastně dřív, než mě byla položená, jo? Tak to je fakt veselý. Určitě začínající i ti, co ještě nezačali, a i samozřejmě pokročili, který v něčem tápou a potřebují si srovnat
srovnat nějak, jako jak dál a podobně, tak určitě ano. Já to tam vnímám jako, že to, že můžeš poskytnout takový ten nadhled. Jo, i když třeba někdo, já nevím, třeba 5. rok v podnikání a teď mu to třeba stagnuje nebo si říká, co teďko dál. Takže tím, že poskytneš ten pohled zvenčí, tak i tak můžeš vlastně ho nasměrovat kam dál. A tak kromě tohohle, co jsi teďko zmínila s Verčou, ještě nějakou jinou, něco chystáš, nějakou jinou spolupráci nebo nějaký kurz, nebo ty jsi kdysi mluvila i o nějakém klubu, že by si chtěla udělat v rámci skupiny, to zase ne, eh? No, já jsem mluvila, já bych strašně chtěla, ale víš co, já jsem strašně lempla. Já jak furt jedu to, co mě jakoby baví, jako fakt to, že komunikovat s váma a dělat ty akce, tak já pak vždycky strašně dlouho odkládám ten svůj nějaký plán. Jo, takže ano, klub já bych chtěla udělat, no ne klub, nebudu tomu říkat klub, protože to zní tak divně, jako jo. Ale prostě skupinu, placenou skupinu, kde vlastně bude možno jako komunikovat, prostě odpovědět na ty otázky fakt jakoby konkrétně. Jo, kde to bude uzavřený prostě pro konkrétní nějakou část lidí, protože sice naše skupina je jakoby uzavřená, ale je tam i spousta jakoby mrtvých duší, jo, který neznáš, nevíš o nich nic a vůbec nevíš, kam jako teoreticky tam hledají informace. Jo, takže proto bych to chtěla jako uzavřený a placený, a ne drahý, ale placený z tohohle důvodu. Jo, že člověk tam... Který o to stojí, rozumím. Mm-hmm. A že tam hlavně člověk bude moct jakoby říct fakt úplně všechno a nikdo mu nevykrade nápad například pak, že? Jo, takže z tohohle důvodu. No tak to už mám v plánu asi 2 měsíce. No, ještě jsem se k tomu nedostala, protože potřebuji napsat tu prodejku. Jo, což je otázka samozřejmě hodiny nakonec, ale ještě jsem se k tomu nedostala. Že jedeš a zase tě vítají nový a nový nápady, veď, který tě cestou potkají, rozumím. Jo. A co ještě něco dalšího chystáš, kromě toho, co už ono je toho teda dost, jo, ale tak ty jsi taková ta motorová myš, rychle, tak si říkám, že určitě ještě něco máš v plánu, na co bys mohla ženy nebo na dětka. Ne, asi ne, Andri. Já jsem si řekla, že ševče drže svého kopita. Jo, já jsem úplně původně jsem měla v plánu udělat jako online kurz na ty technické věci, jo, a to už asi půl roku, co jsem jako to. A teď jsem si říkala, že nakonec ty lidi si to podle toho stejně neudělají, anebo si to udělají tak, že jako nepochopijou všechno úplně dobře. A jako naznala jsem, že to dělat nebudu, no. Že zaprvé to dělá jako každý, že nějaký návod, každý máme jiný, že jo. Jo, a říkala jsem si, pro mě je jednodušší, když mě někdo jako osloví i u nás ve skupině, že něco nejde, natočit krátký video, šup, poradit, než tohle, jako abych úplně jako chtěla po lidech peníze za to, že natočím něco, co třeba už půlku z toho mají. Třeba mají web, že jo, mají nastaveno, já nevím, skupinu správně, mají bůhví co. Tak mně to nakonec přišlo vlastně jakoby blbý a proto jsem to neudělala. Mm-hmm. Já ti rozumím. To zase jako v rámci toho klubu, nebo jak to nazveš, tak to bude vlastně lepší, že se tě zeptají opravdu jenom na konkrétní věc, že už jsou někde v půlce a k čemu by jim pak byl, to já tako zase s tobou souhlasím. No, já se tě zeptám, Luci, co bys tak jako chtěla, takhle, co by si řekla těm, který se bojejí, jo, ještě neví, jestli budou podnikat, jako mají něco, s čím by jako podnikat mohli, ale jako bojí se, co bys jim řekl? Tak to jste slyšet ode mě? Tak kdo se bojí se refíní? Jseš nakopávačka, tak se tě na to ptám. Jo, kdo se bojí se refíní, jako? Buď to, pokud budou čekat na to, až budou mít na účtu na půl roku života, aby to mohli zkusit, tak většina z nás, aspoň teda já určitě, a na těch půl roku života tam nemám. A nikdy jsem neměla, jo? Protože když tam na to mám, tak jedu na dovoleno. A ne, no jo, jakože není to žádná zásoba. To je o mnoho menší, ale pokud budu čekat, až všechno bude jako dokonalý, všechno super naplánovaný a všechno bude super bomba bez vakul, tak nezačnu nikdy. Jo, takže já opravdu říkám, kdo se bojí se refsíní. Jo, ten v životě nemůže dostanout úspěch, pokud na něho bude čekat jako 5 let
si tady bude syslit něco, bude mít skvělý kurz, skvělý program, skvělý já nevím co, a nepustí to ven, protože se prostě bojí. Jak pracovat s těma strachama, když mají ženy strach? No, tak to už je zase otázka, která není na mě. Ne, tak žena, která má strach a osloví mě, tak já ten strach jako vykopu jako tak nějak celkově, že ho přesvědčím, že musí jako to udělat. Ale jinak pokud má někdo strachy, asi jako strachy, tak asi oslovit někoho, kdo pracuje se strachama, kdo pracuje třeba na tom myšlení nějaký, jako nějak terapeuticky, nebo nevím, nějakým tím vyšším, čemu já nerozumím. Jo, to už jako jde mimo mě trošku, protože já ty strachy vykopávám trošku jako přízemně. To je, já proto se tě ptám, jo, protože někomu to prostě může vyhovovat, že, jo, že to uděláš takhle, proto se tě ptám, jak pracuješ se strachama, víš, když to vypřijde někdo. No, já si tak nějak jako vykopu prostě, jak mu ne, tak teď je ta správná doba, vyser se na to a tak dále, jdeme do toho. No, tak já jako pracuju v tomhle směru. Aha. Je něco, na co jsem se tě nezeptala nebo nestihla zeptat, že jsi mě v tom předběhla. Víš něco, co bys ještě jako chtěla, že nám sdělit, kromě tohohle poselství, který už jsi jim řekla? Něco, na co jsem se tě nezeptala, co ještě tě tak jako napadá? Já myslím, že jsi mě dala otázky, na které jsem odpověděla. Odpověděla jsem i na ty, na které se neptala. Tak jako jediný, co bych asi řekla jako navíc, je fakt to, že pokud máte něco, co milujete a chcete to dělat, tak běžte do toho a vůbec neposlouchejte to, že vám maminka, manžel, nejlépe manžel, že to bývá klasický, řekne, nedělej to, budeme mít finančně, já nevím co, nevyděláš si na sebe, jasně ty odvody z toho peníze, pokud není člověk na mateřské nebo na rodičáku, nebo co to dneska je. Jasně, že jo, je to vždycky to riziko, ale vždycky se dá vzít k tomu nějaká blbá brigáda, nějaká práce, kterou úplně třeba nemusím napsat text na nějaký e-shop. Taky jsem psala texty na e-shop o likře, jo, jako likrový plavecký oblečení, no fakt mě to hodně říká, jako jo. Ale prostě ano, psala, protože to bylo potřeba, abych ty finance dorovnala na ty odvody. Takže pokud milujete něco, co chcete dělat a víte, že to chcete dělat, tak to prostě vypuste. Vypuste to ven, vyserte se úplně na to, co vám kdokoliv o tom říká. To bylo krásný báječný poselství na závěr, Luci. Přesně to, aby si ho do toho nikdo nenechal od někoho kecat. No, je to tak. Ano. Já ti moc děkuju, že jsi přijala moje pozvání. Bylo to báječná půl hodina ve tvý společnosti. Milé ženy, určitě neváhejte a běžte se podívat do skupiny Lucky Radošinský, která byla dneska mým hostem, milým. Ošéfuj svůj online business, ono to má ještě nějaké další, věď, abych to zase neřekla. Jo, to tam máš nějaký sračky, no. Ale my dáme odkaz tady k videu i všechny informace o Luce, abyste ji našli, když budete chtít. A pokud potřebujete opravdu nakopnout a vykopnout z toho pohodlíčka, který vám ale nepřináší to, co byste si přáli, tak Lucka je ten správný člověk pro vás. Luce, ještě jednou ti moc děkuju. Andrejku, já moc děkuji za pozvání. Bylo to fajn. A mimochodem tvoje otázky cílily jako velmi pěkně. Jo, tak jo, děkuju, děkuju. To je zase moje vášeň, mě to hrozně baví. Vidíš? A hlavně já pořád jako moje přání je šířit to sesterství, víš, že nejsme konkurentky, že každá něco umíme. A i kdyby tady sedělo 5 žen, které dělají to samé, co ty v uvozovkách, tak stejně si za nima přijdou ty ženy, které do toho jejich energetického pole prostě pasujou. Jo, takže nemáme konkurenci, jsme všichni jedineční, úžasný, báječný, jenom si to konečně uvědomit a dovolit si to, mé milé ženy. Jo. To je moje řeč, s tou konkurencí je to pravda, ano, mám to úplně stejně. Vždycky říkám jako naopak, něco, co mě nesedí, pošlu kolegyni dál, jako pro mě jsou to kolegyně, ne konkurentky. Jo, proč? Já taky si vyberu hospodu, i když budou všichni vařit stejně a budou mít úplně stejný pivo, tak si vyberu jen tak, protože se mě líbí, že jo. Tak
Přesně, jo, a cokoliv, že jo, obuvníka, to je jedno co. Jo, jo. Tak jo, takže v tomhle tom souzníme a já ti teda ještě jednou moc děkuju, že jsi přišla. A všechny informace, jak už jsem říkala, najdou ženy u videa. Mé milé ženy, já se s vámi dneska loučím. Lucka vám taky mává, takže mějte krásný večer. A ahoj. Mějte se krásně a nenechte se sem lít.